nejlepší? V kastrolu mi zbyl sosík z minulého vaření, tak ho využiju. Přidala jsem kuřecí paličky. A teď tady mám grilovací koření. Koření grilované kuře. To je na kuře u nás hodně oblíbené koření. Tak. Přiklopím a dusím do měka. Já jsem zapomněla ještě trochu posolit. Tak, teď je to kompletní a dusíme. A zatímco se nám kuře dusí, tak si připravím mrkev. To je nějaká divná. To nebudem brát. Myslím, že připravím ještě jednu a bude to stačit.
tuhle uklidím, to bude napak. A tuhle mám tady připravenou. Teď si tu mrkev nakrájím a chci ji mít na kolečka. Tak jsem zvědavá, jak mi ta mrkev bude pod rukou utíkat. Tohle mi prošlo. Tak, lidé dobří, kuře se nám dělá, mrkev je připravená a dala jsem si vařit brambory ve šlupce. Tak, lidé dobří, stehínka jsme podusili. Vedle se mi vaří bramborky. Tak. A my si tady přidáme naší mrkev. Přidám trochu vody. A pokračujeme v dušení. Brambory jsou uvařené, vychlazené. Tak, jdem loupat.
Brambory jsou oloupané, omaštěné. Tak teď je rozšťoucháme. Někdo do šťouchaček přidává bylinky, slaninku, cibulku a různý jiný podobný. To já nechávám na každém, že si to může přidat na talíři. Cibulku, slaninku, pažitku a tak podobně. Někdo to rád, někdo nerad. Tak když jim to dám vedle, každý si vybere, jestli to tam chce nebo nechce. Tak, to by bylo. Teď jsem si vás zástěrou vzala sebou. To je nějakýho hrkáního, co? No jo, no. Já už to jinak neumím. Tamhle vzadu je hotové kuře, tady jsou hotové brambory. Jdeme obědvat. Tady už máme první porce. Kuře na mrkvi s bramborem. Dobrou chuť.